Józef Mołcha na 36 pracach, które pokazuje w Galerii Katowice, nomen omen 36 lat po ich powstaniu, pokazuje nam życie codzienne żołnierzy armii czechosłowackiej. Fotografoval jsem přijímač, hlavně jsou tady fotografie z toho prvního měsíce na vojně, ale já už jsem byl na vojně půl roku, takže jsem věděl, jak to tam v tom přijímači vypadá. A vlastně při tom dalším nástupním termínu vznikla dobře polovina toho souboru. No a potom jsem zbytek té vojny už toho udělal málo, protože se vlastně v těch kasárnách člověk s tím fotoaparátem úplně volně pohybovat nesměl, nesměl fotografovat techniku budovy, letiště, ale vlastně ty fotky jsou většinou z interiéru, z nějakých výletů, třeba do dívčí školy v Novém Jičíně nebo na brigádu Žňovou na východní Slovensko. Takhle to vzniklo. Ten zbiór będę widział po raz pierwszy, bo stykałem się z pojedynczymi pracami tylko, ale nie widziałem tej wystawy jeszcze w ogóle. Natomiast śledzę wydawnictwa Józefa i niekiedy przeglądam w Domu Praskiej Fotografii, w PHP, w Pradze, bo jestem dość często w Pradze. Staram się przejrzeć to, co aktualne. No i z każdego spotkania się cieszyć i po prostu wymieniać aktualne poglądy na fotografię i na sztukę robioną przy pomocy fotografii. Józef Mołcha, docent Józef Mołcha, jest wynikający kurator, skvělý teoretyk, pedagog, fotograf a mimo jiné člověk, který rozumí polské fotografii a dává ji do kontextu s českou fotografií. Soubor, který tady máme možnost vidět, patří k těm souborům, které ne, že bychom nevěděli, že existují, ale oni se vynořili a vynořili se s neuvěřitou intenzitou a silou. A vlastně opět ukazují to, že dobrá fotografie nebo dobrý projekt fotografický si najde svůj čas a objeví se v pravou chvíli na pravém místě. Hovořím zároveň ne o pouze této výstavě, ale také o publikaci, které profesor Vladimír Birgus napsal úvodní text. Já si myslím, že tady tento soubor nám představuje něco, co pro mladou generaci v České republice je něco nepochopitelného a nepředstavitelného. Na těchto fotografiích je zapotřebí osobní zkušenost, přestože i ten, kdo na vojně nikdy nebyl, tak v ní cítí jakousi degradaci člověka. Ve všech oblastech počínaje oděvem, ostříháním, podřízeností, absolutní nesvobodou. Ale já si myslím, že to je velké téma jejich přemýšlení, protože když si vezmete, že v dnešní době se čím dál tím více objevují lidé, kteří říkají, že každý muž potřebuje zažít vojnu, aby si vážil reálného světa, aby se v něm orientoval, aby dospěl, tak je to nepováženou, do jaké míry ta vojna měla své opodstatnění nebo neměla.